Myslím, že úplně mega pecka. Jsem velice spokojen, že jsem zavítal zrovna sem, protože po cestě byly různý jako takový hotýlky a tam a tam vás dají do kádě. Tady máte tu přírodu. A dívejte klídek, jako jsou tady jenom místní. Sí, necesito descansar. Así es. Podívejte, jak si to užíváme tady. Davida. U telefonu je Vojta. Možná to někteří víte, možná to někteří nevíte, možná to některý z vás vůbec nezajímá. Tady na mě kouká indiánka. Ale já mám rád termální prameny. A věděl jsem, že ve Guatemala jsou termální prameny, jelikož jsou tady sopky, tak to dávalo smysl, jo. Tak jsem se díval na net, hledal jsem nějaký gringoský prameny o pramenech, něco málo tam bylo, ale obecně fakt jenom ty nejznámější a celkově jsem o tom nic moc nenašel. Ani jakože tady guatemalský prameny jsem taky nenašel, jo. Ale teď jsem tady v oblasti municipio Zunil, prostě v okrese Zunil, projížděl jsem a všude samý takový hotely nebo různý baráky, na kterém bylo napsané Baños Termales, blablabla. Tady o tom jsem věděl, tohle bylo na Google Maps, každopádně myslím si, že je třeba začít mapovat termály tady v Guatemala, protože fakt to ty lidi nezajímá, ono jim zajímá jenom to, co jim ukážete. To proto vám to ukazuju. Možná je třeba, nevím, prostě jo. Jsem tady, tohle to má 40 různých minerálů v sobě, říkal, že 50 stupňů podobně o něco málo mín. Každopádně si do toho vlezu. A pak nahoře jsou ještě normální přírodní bazénky a tady v oblasti toho bude víc. Třeba si ukážeme další. Tady to se jmenuje Aguas, ty vole, Amargos, neboli hořské, Amargas, Aguas Amargas, je to normálně na Google Maps, takže tohle je lehký najít. A dám vám vědět, jaký to bylo, protože jsem měl teď velký výkon a potřebuji smočit své unavené svaly. Takže smočím své unavené svaly v této píčovině. On říkal, že to má 50 stupňů, no možná, to podle mě nemá 50, ale 48. 19.40. Já jak mám podrápaný nohy, tak to docela dobře. To, ale to je přesně to, co jsem potřeboval, takže děkuju. Děkuju, vesmíre. O, už mi to pálí kulky. A on říkal, že není to jenom sírnatý, nesmrdí to jen sírou. Má to různý minerály a říká, že to řeší nervové problémy. Ale je to dobrý. A zamknul jsem se tady. Takže tak, no ale jinak říkám, že tady jsou potom ještě v přírodě různý. Ty vole, je to horký, je to horký a je jich tady více, no. A přijde mi to zajímavý. A přijde mi zajímavý, jak jako Guatemala má toho tolik co nabídnout. A ty gringos prostě už to opakují víckrát, se prostě koncentrují na pár místech, kde si točí videa na TikTok. Nebo prostě fakt jako, tady je to, což je super, protože tady fakt je spousty míst, které jsou takzvaně neobjevený pro nás. Pro gringos. Dobrý, smočím koule. Až fakt moc horký, šlehaly mi z koulí plameny, takže jsem si řekl, že radši půjdu do bazénku za babkama, byly tam dvě taky báby, tak půjdu radši za bábama. Jinak tamhle by měla být ještě nějaká majská svatyně a jsou tady nějaký jako takový ty. Ale vyloženě je to hezký, no. Vyloženě je to hezký. Má to fakt zvláštní chuť, ta voda. Zvláštní chuť. Většinou to je takový syrný, ale tady to je fakt takový nahořklý a kyselkavý. Gracias. Sí? Sabrosa. Sí, medicina. Eso necesito. Ayer caminé mucho. Yo subí una montaña, un volcano. Sí, necesito descansar. Así es. Podívejte, jak si to užíváme tady. Ale fakt to má takovou zvláštní vůni. A není to vůbec jako fakt zvláštní. Není to úplná typika, ale teplota úplně akorát. Ale temperatura buena. Báby říkají, že kolik je hodin, já říkám, že 11.30 a oni, to je píčovina, je tak 9, my jsme přišli v 8 a oni jsou dobrý. Povím lidičky, i když je občas trošku mlha, tak ten život je paráda, protože já jsem si prostě naplánoval, chci vylézt na nejvyšší kopec tady v Guatemala, pak jsem to udělal a pak jsem si řekl, chci do termálních lázní si odpočinout potom, tak jsem to udělal
A čum to na to, jsem tady úplně sám v tomhle bazénku. Voda je teplota akorát. Já, protože jak je trošku víc chladnější, tak už se mi to nelíbí. To je jedna věc, no ale druhá věc je, že tu fakt nikdo není. A na tom kopci taky bylo jen pár indiánů, jo. A potom, když přijdete někam jinam, tak tam prostě lidi jak sraček, nebo každý furt lidá nějaký jako ten koutek klidu, nebo že bych chtěl někam, kde nikdo není, což já plně chápu, protože mě ty města, ty vole, mě ty města tak serou. Nechápu prostě, proč mají lidi potřebu se koncentrovat ve městech. Ale je to asi dobře, nebo mě to je jedno, jo, ale prostě když tam jedu, tak se cítím špatně. Kort ještě, když řídím automobil, ale jenom jsem vám říkám, že to jste vy, tak vám tohleto místo doporučím, jmenuje se to Aguas Amargas, což znamená hořký vody. Lugar vale la pena, jak se říká po španělsku, což znamená, jako stojí to za to. A fakt to doporučuju, protože máte tam krásné venkovní bazénky a tady ty vnitřní si můžete nakonfigurovat pomocí těchto moderních vychytávek teplotu vody. Heleď, za mě úplně mega top, nepotřebuju hledat další, ale jak říkám, tady v okolí jsem viděl třeba 10 baráků, na kterých bylo napsaný Baños Agua Termal. A samozřejmě jsou tu i v dalších oblastech ty teplý. Pokud někdo máte nějaké zkušenosti nebo to, určitě pište do komentářů, protože jak říkám, mě termální voda zajímá. A když tak napište i do komentářů, kde vy jste zažili nějaký nejlepší termální koupání, nebo co byste mohli doporučit ostatním. Ono toho je jako fakt hodně. Mně se líbilo v Chile, v Patagonii, protože jak tam je zima a vlastně ten kontrast ty studený vody a ty teplý, ale na Islandu je to samozřejmě super. Na Slovensku jaky, to zase nemůžeme opomenout. A kde ještě? V Gruzii byly dobrý koupání termální. Potom, když jsem točil čuráka z Karibiku, to bylo takový zajímavý. Někdy to je na místě, kde to nečekáte. Tady v Mexiku na severu, toto Lantongo, taky pecka. Je toho víc, to je jen tak teď kecám, co mi napadlo z hlavy. A normálně si pak říkám, že kdybych chtěl někde bydlet, tak normálně chci bydlet tam, kde jsou termální prameny, ale jako abych je měl přímo prostě v baráku. To je asi splnitelný sen, ne? Takže líbilo se vám to video? Máte rádi teplou vodu? A nebo si radši dáváte dneska? Víte co, dneska vás ty influenceři všichni říkají, že se máte otužovat. A vám říkám, já na to píchám, já se radši otepluju. Stejně bude globální oteplování, lepší se připravit na tohle, ne? Takže čau. Na tu svatyně ještě, jinak tady, jak to mám ten klobouk, Vítku, musíš tvářit trošku sexy. Ahoj. Takže jdeme na tu svatyni. Jinak tady často jsou mlhy v těch horách, jako všude. A večer, když ještě jak mají zatemněný ty okna, jako občas, když jsem řídil, tak je to velice nepříjemný. Mlha se řekne Nemlina a jak můžete vidět, tam jsme viděli vulkán. Volkano a momentálně vidíme Hovnano. Ale stejně jdu na tu svatyni. Ono to má jako svoje kouzlo, ta mlha, ale když řídíte, tak to zase taky kouzlo nemá. Takže tak, jenom jdu na svatyni a jak se tam plácají. Šťastný jak prasata v báně. A tak. A tady to je. To jsou vlastně další lázně, do kterých jsem chtěl. A tam se dá po cestě jedině úplně obklikou. A nebo je to fakt tady jenom vzdušnou čarou. Ale já už na to seru na ty vzdušní čáry, protože fakt. Teď si dávám relax, potřebuju se zrelaxovat přeci jen. Takže zítra uvidíme, jestli jdu do dalších lázní, když tak vám dám echo. Majskou svatyni jsem nějak nenašel, nebo respektive je tady nějaká jeskyně s kytkama, možná to bylo ono. A vejš už nejdu, jdu teď řešit, kde budu spinkat. A musím, nemusím nic jako, ale mám nějaké plány a sny, které hodlám realizovat teď. A hlavně videa budu dělat, no, stříhat videa a tak. Ten správce je fakt borec, je s ním sranda. A tady ještě jsou takovýhle květinový vodopády potom. Podívejte na to.